To je jako motorka, úplně. To je starý, no, to je starý sporták, starý. Co je dobrý. Ale to z terasy hotelu Le Cavalier. Jo, jo, tady už je konec. Ano. Po zeměste, no. To není ještě jezero. Jo, tak? No, jo. To je hezký, no. No, vám fint, to ringde. Kul, to ringde. Já du, ne? Nej, jag har du. Hej, Baruško. Tady je to pěkný, pojď, tady jsi byla? Jo, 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 tak počkej hnedka. Já vás vyfotím, počkej. Jo, tak to je škoda. Jo, to tam bylo hezčí. To tam bylo lepší, jasně. A Šmudla, no, Šmudla. Šmudla na to kouká. On jestli tam necítí dole nějaký chcanky. Tady ještě není to jezero. To bude tady někde. Ale to asi tady nebude vidět. To by člověk musel. Tak a tady je u jezera Verdonského vesnička, kde jsme včera jedli. To bylo tamhle u toho hrádku. Přesně tady večeře. Vidíte? Tady někde. Jo. Myslím, že se to jmenuje Egui. Koření.
měli právě ty trifly, jak hledají ty prasata pod zemí. Jo, ty to stojí kilo asi 1000 euro. To jsou strašně, víš, jak vařejí v těch kuchyních. To je taková delikatesa nějaká. Delikatesa, počkej, kolik stojí. Laníže, že jo, laníž, ne, česky. 180. No jo. Hele, olivy bychom mohli vzít. Ne. Dior. Ty, ale... Tady mají taky pěkný olivy. A už máme ty speckou. Oni zase ty speckou mají lepší chuť, že jsou takový... Tady mají. Vidíš, 4 si tady vezmeš a zaplatíš 10 euro. To není tak hrozný. Strašně líbí, že bych byla ochotná vstoupit do jejich řádu. Ale oni jsou zrušený, oni přece zrušený. Ve Františkových lázní mají kostel. Jo. Ale počkej, to jsou johaniti asi. To budou maltezáci, ne maltejští rytíři. Ne. Moutier, de Saint Mary. Marie. Verdunského jezera. Krásná vesnička. Jo. Ale já vás tady... No... My... Co budeme zítra dělat? Já budu teď rychle mluvit na hlas, takhle kecat blbosti. Thank you.
co tady mají? Jo, ty obrázky. Jo, počkej, hnedka. No jo, krásně. No jo. No jo. A tam je ta, jo, hvězda. Tamhle visí na tom, no to jsem si nevšiml ještě teďka teprve.
Tamhle vzadu je jezero. Tak, vyfotil. Já mu dám vodičku. Tak a teďka jdeme tady od kapličky nad Moutier. Saint-Marie. Tak tady jdeme k jeskyni, kde žila a dělala pokání Máří Magdalena. Tak, počkejte, tady se to otevře. Si vybrala hezký místo. Takhle. A tady krásný výhled do... Tak a už jsme tady u ní. Podívejte. A takhle tady na skále. Že jsme to našli. Tak už je máme všechny. Už je máme všechny. Jeskyně Máří Magdalény. Já to neměl zapnutý normálně. Jsem to tady jakoby natáčel a nebylo to zapnutý. A tam s tím vlkem, viď, něco? Asi ten jí tady hlídal. Když tady se dá dělat bohoslužby. Jo. Tak, a tady máme taky, tady není vlk, ale je tady šmudla jako hlídač. Šmudlo? No tý malej. Tak, to je krásný, to je krásný, to mám radost. Už je máme všechny. Svatá Filoména. Kostel Panny Marie Poutní. Měli se zde udát zázračná uzdravení. Dnešní stavba pochází ze 13. století. První kostel tady byl už v 9. století.
No, ono to vypadá ze zdola, že je to dost jako krutý a ono se to dá vyběhnout. No jo, tamhle vzadu je ta grota Máří Magdalény. Tak a tady dole je Moutier de Sainte-Marie. Tak a vzadu Verdonské jezero. Tady jsou poutníci. Opatrně klouže to. Šmudla. Ten si tam klidně ťapá. Ale jinak to pěkně klouže. Malý mostek starý na cestě ke kapli. Pane Marie. Takhle je ta jeskyně Máří Magdalény, tamhle za tou, takhle nad vesnicí, tady za tou skálou. Lac de la Croix. Křížové jezero. Do něho ústí říčka Verdon. Potom se opouští kaňon. Jedenáct tisíc. Za malou místnost. Thank you.